Korrus ja esimene tuba, jah? No tuleb nii välja. Jaa. Mitte 10, vaid esimene, üks on ju viimane. No jah.
Kus see lift on? Või peab jala minema? Aha, no oota, kuule, me otsime. Söögist ütle ka, siis kõik on juba alge 8. Saame siin alguses mõttagi 8. Siis nii roosa TV1. Nii ja teine. Täna mõttagi 8. Reppi mööda 8. korrusel. Kristjan Jassinski ja Marek. Kristjan Jassinski ja Marek Kiremäe. Tarmo Juusko Kaldmaa jaamaga. Minu rastes on niimoodi on keli tämmöistä pesä. Tää annab seda. Mina olen ette viimisega. Ja siis sa oled rahvaruutena jätta. Kuidasmoodi te siis näeb, kus on seda pilli ja nii edasi?
saagi veel hästi. Dámy a pánové, hezký příjemný dobrý den, dovolte mi, abych vás požádal, aby se nám vyklidili taneční parket. Tak tedy teď oficiálně hezky a dobré dopoledne, dovolte mi, abych vás přivítal na překrásné mezinárodní soutěži nazvané Hradec Open 98 na 9. ročníku. Good morning, Madam and Sir. I'm very pleasant that I am welcoming you to the international competition Hradec Králové Open 98. Dovolte mi, abych vám hned na začátku představil 3 velmi významné muže dnešní taneční soutěže. Dovolte mi, abych k mikrofonu pozval ředitele dnešní soutěže, pana Jaroslava Krtičku. And now let me introduce the director of this competition, Mr. Jaroslav Krtička. Dobrý den, dámy a pánové. Dobrý den, vážení hosté, dovolte mi, abych vás co nejsrdečněji přivítal v metropoli východních Čech, městě Hradec Králové, České republice. Jsem velice rád jako pořadatel, za všechny pořadatele, kteří jste přijeli naše pozvání a vítám vás v Hradci Králové. Dobrý den. Děkujeme. Dovolte mi, abych poděkoval řediteli dnešního klání tanečního panu Jaroslavu Krtičkovi a pozval dalšího významného muže, a to je prezident České. Děkujeme. Ještě 9krát balčík uslyšíme tedy 4. skupina. Group 4.
Děkujeme, takže tímto okamžikem nám skončilo celé prvé kolo juniorů věková kategorie 1 standardních tanců, kde nám tady startovalo 49 tanečních párů. And now we end the first part of our competition for the standard dance. And now we interview the judges for the junior team. Dámy a pánové, dojde také ke střídání v porotě a bude tady další první soutěž junior. 245, 249, 250, 254, 255, 256, 258, 261. Děkujeme a před námi je oslavně třetí skupina pára číslo 263, 265, 266, 267. Děkujeme. Děkujeme druhé skupině. Señora,
naposledy Čelič s radovým číslem třetí skupina 302. Děkujeme. Takže borci si dělají poznámky hodnotí známkami 1 až 6, ale stále neveřejně. Takže i druhý konec to mají možnost zhlédnout.
Děkujeme. Dámy a pánové, stále se mi nezdá, že byste 100% fandili, možná tady nahoře je to trošku nějak slyšet, protože když se ním... Dámy a pánové, vidíte opravdu velmi pěkné finále podání těchto 6. Děkujeme se What she said, and
největší náhrady byly Boravradiče a trenéry. Takže děkujeme porci na mluvil. Děkujeme. Třetí skupina. Děkujeme. Již třetí skupina vysvětlí. On the second place, cup number 175. Děkujeme. Dámy a pánové, před námi je vstupek. To získal jasným vítězstvím pár číslo 141 Martin Voda, Ivana Klutová, Madame Praha, Czech Republic. First place belongs to the number 141.
Opět i cenu tomuto vítěznému páru předává prezident Českého svazu tanečního sportu inženýr Petr Odstrčil a ředitel dnešní soutěže pan Jaroslav druhému a opět poslední dvě jména přečtu, poháry ty největší jsou připraveny a poprosím o fanfáru. Místo prvé této velice hezky obsazené soutěži získalo startovní číslo 261 Michal Mustafa Aněková, ale Cosmetic Dancing Czech Republic. First place and couple number 261. Gratulovat Evě a Michalovi vychází opět prezident Českého svazu tanečního sportu, inženýr Petr Odstrčil a ředitel a hlavní organizátor tohoto Open pan Jaroslav Krtička. Opět poprosím pana Čermáka, pokud mě slyší, aby přišel za námi. Děkujeme vítězům v tomto šestipárovém finále a Česká republika dokonce 6 zástupců. A to dokonce 3 z jednoho klubu, ale Cosmetic Dancing a také jednoho zástupce klubu Podráček a Vířov. Takže poslední fotografie, dámy a pánové, nic netrvá věčně tato sláva, takže vás poprosím, abyste opustili jak vstupně vítězů, tak tento taneční parket, protože před námi jsou další. Děkujeme. Opět si dovolíme zopakovat, že skupiny pro všechny. Groups in every dance are same. Dámy a pánové, druhá skupina 28, 30, 31, 32, 35, 36, 39, 40, 43, 71 a 554. In second group, couple number 28, 30, 31, 32, 35, 36, 39, 40, 43, 71 and couple number 554. Děkujeme. Speak softly, love, against your heart. I feel your words, the tumble turn you on spot. Wherever our very own
nám tedy borci odevzdají lístky, pokud možno na 2 kusy. A v každém případě se opět připraví první taneční skupina k tangu. First group and tango. The naughty lady in Shady Lane, be your high water girl. You should see how she carries on with her admirers alone. She must be given the pride of her, the way they flock to her door. She throws some compared glances at every Tom, Dick, and Joe. When offered some liquid refreshments, the lady never said no. The naughty lady. Děkujeme. Připraví se nám druhá taneční skupina. Second group. Děkujeme. Opět tedy se sbíráme lístečky. Podle je připravena hodnotit poslední tanec pro věkovou kategorii dětí. A je to quickstep, opět prvá skupina. Naposledy quickstep v tomto prvém kole dětí věková kategorie 1. Sleep.
Děkujeme, takže opět tady budeme střídat po roku, opět se vrátí tedy původní porota, která hodnotila děti věková kategorie 2 letech slovenských tanců. Now children 2 letting school judges. Porota bude vybírat do semifinále z této skupiny, z těchto dvou skupin 12 tanečních párů. Couples will be selected to the next round. Čekáme tedy na porotu. Porque sabes que te quiero, tú te aprovechas, porque sabes que te adoro. Me tratas mal, crees que estás en tu derecho, pero estás equivocado. Y un día de tantos me decido y te pongo en tu lugar. Últimamente está pasando, tienes tiempo, querido. No estés pensando que esto es un juego. Ten en cuenta lo que te digo. Con tus detalles me estás cansando. Si lo prefieres, te despido. Y yo he hecho todo al olvido. Así es mi corazón. Esos bellos momentos, tus lindos ojos verdes, el fuego de tu cuerpo, todo tu sonrisa, todo recuerdo, Děkujeme čtvrté skupině za předvedenou čačo, než nám přijde na taneční parket skupina první. Děkujeme také čtvrté skupině za předvedené pasodoble. Takže nás čeká poslední tanec tohoto kola, který bude jive a i hned po skončení tohoto Se zase které skupině objeví a obzvláště v té, co má co dělat. 29, 30, 32, 35, 36, 39, 44, 43, 71, 554. The second group, couples number 29, 30, 32, 35, 36, 39, 40, 43, 71 and 554. Once
Děkujeme tanečním párům, tak ani v druhé skupině jsme nezahledali pár číslo 22. Já zkusím zákulisí zjistit, o který pán se jedná, zda je vůbec správně zaprezentoval. We are still missing couple number 22. No, jmenujete, to je Oleg Netrelko a Olesia Garina, pokud nás slyšíme, který přijdou za námi. Takže we are still missing couple number 22, Oleg Netrelko and Olesia Garina. If you somebody know where the couple number 22 is, please let him know that he should dance. Máme na tanečním parketu připravenou druhou skupinu, budeme ještě jednou tančit rumbu. Down the way, the nights are young, the sun shines daily on the mountaintop. I took a trip on a sailing ship, and when I reached Jamaica, my name is stopped, but I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a day. My heart is down, my head is turning around. I have to leave her sometime. Sounds of laughter everywhere, and dancing girls swing to and fro. I must declare my heart is there, though I've been from here to Mexico. But I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a day. My heart is down, my head is turning around. I have to leave a little girl in Kingston town. Děkujeme i druhou skupině za předvedenou ruku. Porota dokončí svá hodnocení, viděli jsme 21 tanečních párů a porota bude mít jak poslední tanec tohoto kola. Once again, Matilda, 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 she take me money and Venezuela. $500 friends I lost. Woman who sell me cat and horse. Hey, Matilda, she take me money and Venezuela. Everybody, Matilda, sing out the chorus. Matilda, sing out the chorus. Matilda, she take me money and Venezuela. Once again, Matilda, run the corner. Matilda, sing out the chorus. Matilda, she take me money and Venezuela. When the money was to buy the house and land, then she got the series plan. Hey, Matilda, she take me money and Venezuela. Everybody, Matilda. Děkujeme tanečním párům také druhé skupiny a máme za sebou kompletní první kolo kategorie dětí 1 v latinskoamerických tancích a my se pomalu budeme připravovat na druhé kolo kategorie dětí 2 v tancích standardní. Takže současná porota odchází. Mosaika pataktai. Joo, minä luinsin. Aga minä jadi patak Lara. Yuri mari. Mari Yuri.
Ma soldi ääragi pääsenud. Joonas on õlf. On õlf. On hästi kiiresti. Sa ei oska põlve pealt kõndida. Enne vastu. Mina ei tea. Kes on kõrge lipsudega? Vaata, kas sul on väga ausalt. Ma olen öelnud selliseid. Arke saab tegelikult. Arke läheb. Just on meie partner liivski siis põlve peal. Sina. Liina. Koos! Ma ei usku. See jäi peale. 100 või? Tekk kaasas. Anna tagasi.